Čus lidi, vítám vás u prvního videa tohoto roku ze hry Warhammer 40k Space Marine. A dneska musíme se dostat k Titánovi a superchargenout ho tím korem, co jsme minule tak skvěle použili k otevření portálu, který jsem přitáhl armádu chaosu, takže skvělý, hej. Myslím, že to říkám dobře, je to doufám armáda chaosu, anebo, nebo si prostě vymýšlím věci. Okay, let's go. A musíme tím zničit vlastně tu věž, na které je ten portál, takže uvidíme, jak to půjde, no. Minule nám to jako celkově tak nějak nevyšlo, to záchrana mise, protože sice tu byly jako orky se teďko starají démoni, ale kdo se postará o démony, to nevím. Oh, hej. A fuck. Nathaniel. Tak jo, bejku. Ale my vlastně ani nevím, já vlastně ani nevím, kam jako teďko jdeme teda přesně. Jo. Alone there was no way the demon could get the power source past a million orcs. It needed help. And we obliged. I was deceived. I am responsible for chaos breaking through to this world. Shoot. Typik to hodí všecko na sebe. The fuck? Svatozář. The fuck is železná svatozář. Pradávný artefakt generuje osobní energetický štít, který značně navyšuje odolnost zbroje vesmírného mariňáka. Díky štítu může mariňák přežít i ty nejhrozivější útoky. Železná svatoře jsou tak zácné, že s ní používal pouze kapitáni ultramariňáku a šampioni společnosti. Ty vole. Tak to je docela... Ou, oh, my to máme na sobě to dokonce pověšené. Haha, to je epic. Takže máme nějaký ultra štít, jo. Vymít zbraně Energosatera a hromové kladivo. Když máme hromové kladivo, nemůžeme používat nic jiného, takže sekeru si necháme. Bohužel. Kladivo je cool, ale když nemůžete střílet s ničím jiným, tak to je docela k ničemu. Teda myslím aspoň, počkejte. No, mám pocit, že to kladivo je právě moc velké, když se podíváte, tohle vypadá, že je jednoruční a tohle je dvouruční právě. No, já ho nebudu brát, já jsem si skoro jistý na 100%, že to robokladivo nemůžeme mít zároveň se zbraněma nějak efektivně. Get fucked. To je kdo sakra? Co to je za vojáky? What the fuck? No tamhle máme ty naše úžasné nové démony. Nevím, co zač jsou tíhleti. To vypadá, že by to byli posednutí ti? Oh shit, špatné tlačítko. OK. Počicu. Jako sice jsem zvačku špatné tlačítko, ale on mě úplně rozdrtil. Vydal tři brány, vole, byl jsem mrtvej. A tamhle jsem nechal lepku, lol. Já jsem dobrý dám. Inquisitor Drogen, 3 z 10. Počít teprve 3 z 10, neměl jsem jí už mnohem víc. Ne, počkej, to byl jiný denní, ten už jsem dodělal, tohle je další, mám pocit, že? Jak jsem to sakra mohl přehlídnout? Já jsem se teď díval na tuhle stranu, že? A debil. Mně nenapadlo, že tam něco může být, jo. No nic. Musíme si jim tyhle ty hajzly. Protože ti jsou ultra silní. Teď to přiběhnou démoni. Kterých se zbavím jako první taky. A teď už je mi to jedno.
No, štěstí, že máme zbraně, které jsou naprosto přesné. Easy. Navíc ta adamantiová munice, oh. Nejlepší. Jo, hele, když se podíváte, tak máme vlastně nový štít teďko, no. To jde vidět. To je cool. Železná svatozář. To je hodně zajímavý jméno. A zní to cool, takže hej, nebudu si stěžovat vůbec. Navíc se mi líbí, že ty upgrade jdou i na vás vidět, nebo aspoň co se týče tohohle upgradeu třeba, ten zrovna jde vidět. Adamantiová munice nejde moc dobře vidět, ale jo, vlastně jde vidět. Na té zbraní to, na ní jde vidět, že máme jinou vizáž, takže to je jo, jde to vidět. Cool, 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 to se mi líbí. Okej. Okay. Co tu máme? Melta puška, stopaře. No, melta pušku. Z pušku si brát nebudu. To je totiž mám pocit ta... Speak then. You held the unshielded power source again, Captain. And again, you emerged from the exposure unscathed. Oh shit, cože? The Codex Astartes warns that those in league with Chaos can withstand the warp's touch. You forget yourself, Ultramarine. Leandros, I do not take this warp resistance lightly. But the search for answers must wait until after we deal with this Chaos invasion. What if that is too late? Leandros, enough. We need to keep moving. Zajímavý, to mě nedošlo, no vlastně, my máme ten warp a, a nám to nic nedělá. A mělo by nás to zabít. Takže tady se něco děje s náma, nebo s náma něco je jinak, špatně možná, actually. Leandr možná něco kápnul. Tak doufám, že nás na konci hry nezabijou kvůli tomu. Že si budou myslet, že jsme z Armada Chaosu. To bylo docela nepříjemný. Když myslím si, že to dříve zastřelím já je, vzhledem tomu, že jsem nejlepší z vás a taky mám teďko železnej... Železnou záři, takže víte co? Jo, železnou, to není záře, víte co myslím prostě. A hele, bych se to věděl. Poručík Mira, 4 z 5, to co to bylo druhá část? Já jsem to věděl, že tady něco bude. Let us continue, shall we? No, že to nevypadá, že by něco bylo. Tak jo. What the fuck? Taká popnutá textura. Slyším zase tyjo, ty... Nevím, co ty trubky, to je taky divný zvuk, tyjo. No nic no. Tam nikdo není. Co to jako tady, a ah, jsem si říkal, tyjo. Tady nikdo nikde není. Oh fuck. Oh fuck. Tohle co za kretény? Uniklo mi tady něco? Kde se tady vzali typci, co mají laserové pušky? Nebo nemají laserové asi pušky, ale... Ta munice není určitě běžná. Oh shit. Oh, nikdy nebudu litovat to, že mám tuhle tu zbraň místo čehokoliv doslova jiného. Protože takhle OP hračku miluju. Stůj. Jo,
Jo, určitě hned půjdu dolů, jenom jeden moment. Co to tady? Můžu to rozrazit? Nemůžu. Ale rozstřelit to můžu, ne? Můžu. Cool. Já myslím, že jsem to něco zřejmě nepřehlídnu. To vypadá, že jsem to, stejně cel oběhnul teďka. Já se tu mít dolů? Ne. Radši půjdu po schodech, ještě se někde bugnu a zabije mě to. To se mi stává, že moc často ve hrách a nelíbí se mi to. Tak, máme munici. Tady se nám to už otvírá dokonce. Tak zdrhej! Yep. Proto se to otevřelo ty dveře. Guardsman, report. My lord, Space Marine. They were on us almost immediately. Mira? Captain Titus, are you there? Hey. This is Lieutenant Mira. This whole planet has gone mad. The forces of chaos are invading this world. We must get to the Titan and destroy that warp gate. I know what route to take. I deployed troops to man outposts between the Calcus facility and Bastion Primus. From there, you can access the rail network and cross to Manufactorum Ajacus. Understood. I will meet you there. Dobře. Takže sraz na základní imperiální gardy. No, řekl bych, že první se jmenuji ty nahoře. Tyjo, to nějak náhlas není? The fuck? To strašně kříší, tyjo. I na OBSku to vypadá, že to strašně řeve. Co? Odkud? Ah, oh, shit. Jde úplně. Kdo ještě? No, už tady nevidím. Kudy má nám jít? Všecko úplně zničené, ne? Se tady vůbec neorientuju. Okay. Tady ještě a tady jsou. Jsem věděl, že to ještě někdo střílí s touhletou zbraní. Okay. No, tady jsou schody. No, to prdele, to je ten obrněný kripo. Uff. Jo, tohle ne. To nemá, nebudu ani riskovat. Prostě dám headshot. To za to stojí. No po vás střílí, však je zabíte. A, oni ho možná zabi... A ne, nezabili tam nahoře. Jeden, druhý. O! A nahoře jsou další, do hajzlu. Tak pojďte! To mě nebaví. Easy. Play roku. No. Vzhledem k tomu, že první den roku, tak možná, nebo druhý den roku, tak možná to není ještě play roku, ale hej, víme. Alright.
Takže kam nahoru dolů? Pojďme hoší. An orc invasion. And now the tender mercies of chaos heretics. I'm surprised the place is standing at all. Ne asi. Teď se divím, že tady ještě vůbec jsme. Měl vypadnout. Vykašlat se na ně. Oh shit, cutscene? Nebo jenom přechod? Ne, jen přechod. How can we face them? The legions of chaos. Trooper, get yourself together right now. Yes, ma'am. The other platoons are going to fall back towards the bastion. Hold this position, or they'll be cut off. Greetings, Ultramarines. What is your situation, Lieutenant? As well as can be hoped, considering we are surrounded on all sides by the enemy horde. We're heading back to the command post, Captain. Mhm. Dobře, to jsi mi to řekla hodně. No nic horší, tak jdem. Tady jsou všude mrtví už. Co to fuck up? Jak se hážou granáty? Proč mi nehodí granát? Ovární boj. Počkej, to jsou jenom zbraně, ale ne. Mě nezajímá. Aha, to tu jako není. Už jsem zapomněl vlastně, že tady to nastavení stojí úplně za nic. Skvělý. Nic. Já už jsem na to přišel kvečkem, ok. No akorát. Clear. Tak ty zdechni. Nice. Alexandr, gardista nějaký, 4 z 5, ej, náboje, yes please. No, Laskano, nice. Možná ale střelivo by se mi hodilo další, a ona jde s náma, já jsem si říkal. Co se kde děje? Kde? Whatever. Hned u vás budu a budu se vám věnovat, chlapí, moment mi dejte, jenom musím vyběhnout, jsem strašně těžký, chápeme se, ten armor a tak prostě. What's up? He dead. No nic. Tam jsou vybušný potvory, ty úplně miluju. Třem tamhle. Ty náboje, náboje, mňam. Jen 90, co si mám jako dělat? Kde jsou, já je slyším. Get fucked. Oh, tam je zase někdo nahoře. Oh shit! Já jsem je slyšel, neviděl. Odkud to střílí? Tamhle.
Co to? Oh shit, já jsem se ho nevšiml. No, pojďte už jenom běžnit. Easy. Pojdi. No, hezky do řady, hoši, na všechny se dostane. Jo, je, jak v wrestling. Odkud ještě střílí? To byl asi poslední. Jo. No. Ammunition, please. To by šlo. Chudák, jak ten jeden voják s náma. Jonah, I half expected to find a demon chewing on your bones. They'd spit me right out. Make your report, Jonah. The greenskins have been pressing us hard, both down here and at the Bastion proper. Get ready to fall back to the Bastion. Do not engage Chaos forces directly until I get reinforcements down here to back you up. I, Lieutenant. Přesně. No, ale my se někam určitě už blížíme. Teoreticky teda. Možná. Captain Titus, this way. No, no, tak nějak mi to došlo, hej? V klidu. I got this. No, co to tady máme? Tu má už někdo prošel. Kdo to tak asi mohl být? Holy shit, brácho, jsi v pohodě, nemáš zbytek těla? Jet, takové trapné puštíčky, ty kokos, s tím jsem si hrál, jak jsem byl malej. Teda ty tu si s tím určitě hrál, jak byl malej. The Ultramarines and I are almost at your position. Mira out. Tak myslíš, že jim pomůžeme nebo co? Ne. Dáme s women. No, ale jako tak, kde jsou? Já jsem čekal, že budu tak za rohem doslova. Bo, nikdo, nikdo. Ha. Ale tohle vypadá promising. Jsem skoro u vás. Nebojte se, moje adamantové střely vás zachrání. Teda nevím, jestli to stihnu doběhnout, protože jsem pomalý, ale hejte se. Upgrade. Co to je? Plazmová puška? To pak je plazmová puška. MK12. Typu zuřivý oheň pálí energické vybuje, které dokážou poškodit silně opanceřované cíle. Aha. OK, takže to je... Oh. Epic. Nemám zájem, ale. Tahle ta zbraň je nejvíc OP a nehodla mi vyměnit. Tak což, ty ještě naživu? Vypadá to, že jo. Jdem bránit základu. Sakra, jsem nesmím uskočit. Jděte do prdele. Co tu?
Tam zase někde byl ten hajzl s tým, nebo by mi prostě zabili bazukou jenom, to je pěkně trapný. Tak tam doběhnu ještě jednu. Tohle nepotřebuju. Však mě ani nevidí, proč říkají kill the space marine. Že ani nevidí o tom, že tu jsem. Zdechněte. Přesně. Pěkný hity. Tamhle ten, tyjo. Nech si tím dojebal, hajzl. Kus, ale ty si nám bazooka na sebe dobře otravní. Mě úplně dávaj, tyjo. 4 ty užívané potvory. Já už mám granaty, jo prdele. Mám někde? Tady. A to je střelivo, do hajzlu. A, finální možná. Shut the f- oh shit. Dobré. A? Vybuchy? Enough of us to hold this position without them. Lieutenant, the central outpost is under attack. Tell them we're on our way. Brothers. No nic, tak jdeme dál, no. Musíme se dostat z této části, kde se bojuje a dostat se k něčemu. K tomu nejlépe. K tomu Titánovi, no, ale kudy se tam jde, že? Někde tady je přes tohle všechno. Teď budeme muset udělat nejdříve ty turety. Jo, takže oni toto budou kryt a já musím nahodit děla. Chopitelně. No. Wow, what the fuck? Do prdele. Jo, skvělý. Granáty pomáhaj. No, to nic není. Fuck. Horší, vy jdete sem. No, ne, vy tam stojíte. Au, shit. No, já vás nepotřeboval to zvládnu. Víte, co jen jsem se jako říkal třeba, že víc lidí víc zvládne, nebo tak něco. Do prděle s tebou! Nasrat? Ale jo, pomáhaj mi, to je dobré. Jenom se drží zpátky, což chápu. Myslím, když držel zpátky, kdyby byl asi tak silný jako oni. A vepředu by byl týpek, který je dvakrát větší jak já a střílel by jak blázen. Ježíš, vás je tu tolik. Ještě ti vzadu, co mě kropí. No ty kokos, tak to je špatný trochu.
Nic, hoši, vy to kryjte, já musím odpalit tyhle kreteny, takže ti mi dávaj. Shit, už mi umřeli dva vojáci ze tří. To není dobrý. Všichni? Ne, ještě tamhle. Ještě jeden naživu. Jo, a ono jich tu tolik, protože to je ta střílna tady. Jo, to jsou ty střílny. Generátor. OK. A, už střílí. Nice. Zpátky do manufaktory a konečně. Si dívám ještě po nějakých lepkách. Stejně ti jsou v hajzlu ti orkové už, takže. A, to vypadá, že už tu nic není, takže jdem. Chudák, ten jeden voják tady. Díky, bracho. Sidonus to Captain Titus. We are running into orcs down here. Nothing like above though, just enough to be an annoyance. We will be there soon. Understood. Mhm. No shit. Ty vole. To je trochu víc jak o hlavu kratší. Tady si to někdo užíval. Klasická silvestrovská party, vidím. Ale v Americe. Takže jako, tohle se u nás běžně nestává. Je tu něco. Nějaký náboj a tak. Tohle si poberu. Thank you. Of course. Poručík Mira. 5 z 5. Dobře, hra se ukládá. Tak jo, tady to dneska zapíchneme, děkuji za sledování. Děkuji vám za sledování a budu se nás těšit u dalšího dílu. Jako vždycky, pokud se vám líbilo, hoďte koment, like nebo odběr. A zatím čus.